Jau, zdravíčko dámy a páni, zdravíčko po, řekl bych, hodně dlouhé době, zdravíčko, zdravíčko a vítejte u Residentu, který jsme měli hrát týden zpátky, nicméně hrajeme až teď, no prostě, tam na to mám říct. Každopádně nějaký tady slovo úvodem, jako vždycky dělám, nějaké hry, když začínám. Takže dneska je na plánu nový Resident. Nemám moc zkušenosti z Resident série, to všichni víte. Hrál jsem vlastně 5, 6 a navrch, vlastně tu sérii až. Ty vůbec první jsem nehrál. Ty jsem jako nehrál. A nepřipadám si moc jako ten, co zná jako ty lory, ty storyčka, to know-how prostě, jo. Nejsem moc Residentový, když mi to hodně baví, každopádně. Každopádně, vlastně jsme začali na streamu hrát Residenta 4, když jsem naposledy streamoval, myslím. No a to jsem hrál 2 hodiny a od té doby jsem to nezapl, protože prostě nebyl čas. Maturita incoming, vole, přijímačky, pičo, všecko. No. Ale dneska mám takovej day off, zítra mám taky ještě day off a v neděli jdu vlastně na trojboj, takže nebudu streamovat, to budu tahat dva těžký bomby. Dneska dáme takový chill ještě. Každopádně jsem si zkoušel, jak ta hra bude šlapat. Vypadá to, že to je fakt jako dobře optimalizované, že to možná povalí dobře. Což je super, protože můj toaster, vole, to možná nepřežvíká. No a začneme teda novou hru, dámy a páni. Začneme novou hru. A jak všichni moc dobře víte, tak je tady vlastně volba ze dvou postav. Můžete hrát scenérii za Leona nebo za Claire. A vím, že Leon je fucking badass, ale jako jsme chlapi, dámy a páni, proto říkám dámy a páni, jako jsme chlapi, tak samozřejmě budeme hrát za Claire, protože prostě na jedné straně máš, vole, chlapskou prdel, na druhé straně ženskou prdel, co si vybereš? Já myslím, že jako není co řešit. Tady je samozřejmě obtížnost, máme tady hardcore pro opravdové fanšmekry. Nicméně my si dáme standard, protože jsme staračky a assistant rozhodně hrát nebudeme, jako zase střílet umíme. Takže standard, dámy a páni, a jak vždycky říkám, přeju vám příjemnou zábavu, vemte si něco dobrýho k jídlu, možná si to ani neberte, protože ta hra je v některých částech fakt docela nechutná. Každopádně jdem na to. Serious, okay? I saw this with my own eyes. Oh, I believe you, buddy. I believe you. Just tell us a story. Tell us a story. Okay, well, it was last Friday night. I was walking home from the bar, and this woman started coming towards me. She was staggering, you know, so I figured she was drunk. Whoa. Okay, tell us, be honest now. How many drinks did you have? No, man, I barely had a buzz on. Oh, come on. Look, just listen, all right? She got closer, and I got a good look at her. You had to see her eyes. Her nose, her whole face, it looked like it was rotting. Yeah. She looked like a corpse, like a walking corpse, man. Sounds like my wife. I've never seen anything like it. I haven't been able to sleep since that night. All right, calm down, buddy, calm down. Just, hey, you gotta stay strong, okay? Don't give in to fear out there, right? Yeah, well, you got that right. If you freeze up around these things, they'll sink their teeth in you. I should attack somebody. Oh, come on. Just getting good. What am I gonna do?
I'm almost there. You know me, I'll be fine. Sounds good. I'll be back as soon as I find Chris. I will, but I gotta go. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Hello? Welcome in Raccoon City. Vítejte, dámy a páni, v krásném útulném městečku. Říkám, ta Claire je prostě jako lepší, jo. Ne, že ne? Každopádně, že já to ještě maličko zhodím tu hru, mi přijde, že to tam trošku lagovalo. Aha. Jo, možná, jo, protože mě se to tady hodilo na 8. Jsem tady měl jenom 3 daný, tyjo. Mě se tady něco strašně teďka neto, no jo. Mě se to samo přehodilo, ty vole, já jsem to měl všechno krásně nastavený, jak se mi to rozesralo. Aspoň vidíte, jak krásně funguje, ty vole, Steam Cloud. No tak jste to aspoň viděli, jak ta hra vypadá na max, teďka jsem to teda trošku stáhl. A jako i tak to vypadá strašně krásně, každopádně. Jdeme do sámošky. Protože proč kurva ne? Hello? Anybody here? Hello? Looking good at all. Jako solidární samoška tady. Takhle úplně někde u benzínky. A vlastně to je benzínka spíš, to není samoška, to je benzínka, vole, jsou taky kus piči na tyči. Pane? Wait here. I'll check it out. Proč máš kurva díru v krku, ty debilku? Co jsi tam dělal? Ty jsi čistil uši, vole, ty tvoje mrtky, co tam máš, a rychle ses do krku, co? Do krkavice. Jo, jasně. Klasika. Úplně jsem to čekal. Excuse me, is everything okay? Stay back, ma'am. I got this. Ty jsi ale hezký klučina. Ty pičo. Dobrý nechuťák. Kam on jako nesmrtelný. Tady nemáme teďka nůž, tyjo. Tak já ho asi nefinišnu, toho borečka. Každopádně pan policajt to má spočítaný. A nám chybí nějaký klíč. Podle mojí master dedication, hele, už ho vidím. Ok, tady máme klíček. Ten určitě bude pasovat těch... Počkej, nám se to nevzalo, nebo co? Jo, takhle. Už jsem úplně zapomněl ty resident mechaniky, tyjo. Já jsem na to zapomněl, jak to tady funguje ta hra. Hej, to jde nějak na piču furt. Jde, sorry, já to musím všechno nějak vyladit. Musíme to vyladit do maximálu. Nechci jako nic moc stahovat, ale třeba texture filtering nepotřebujeme natolik, asi myslím. Ok, senka teda, že budeme ten klíč. Yes. Zastrčíme ho tam, hajzla. A zdá se?
Zdá se, že tady mají tyhle důchodci nějaký slevy, nebo co? Čo, fuj, pustně zmrde. Opiči. To nebyl dobrý first meeting, ty jo. Ježiš, ten se tady hrne pro typy vlasy. Ježiš, pryč. Co to? No, don't shoot. Get down. We gotta get out of here. You all right? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Holy shit. Come on! Get in! Hold on. I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire Redfield. Live around here? No. I'm looking for my brother. He's a cop too. Well, it's a good thing we found each other. I don't know what to expect anymore. Attention all citizens. Due to the citywide outbreak, you are advised to take shelter at the Raccoon City Police Station. Free food and medical supplies will be provided to everyone in need. Oh my god, this is so unreal. Police station's not much farther. They'll know something. Yeah, but what if we're the only ones? What if there's no survivors? No, there's survivors. It's a big city. There has to be. Looks like we're walking from here. Running. Yeah, good call. Jesus Christ. Leon, we gotta back up. What the? Holy shit. There, get out. Get out now! Hold on!
are you okay? Yeah, I'm all right. How about you? I can't stay here. It's not safe. Oh, shit. Go on ahead. I'll meet you at the station. DDPC? Tomu říkám solidní rozjezd. To se musí kurva nechat, že prostě... Je to prostě stará hra. A starý hry nemají žádný dlouhý vykecávací intra. A prostě se jde hnedka na věc. Každopádně máme nějaké police station. Tady to tam bude safe. Možná. Ha. A v tom městě už nebude nikdy nic safe. Ty pičo, tady všichni jsou vole zomboidi. Hezké, no. Jak ta Residenta původního dvojku jsem nehrál. Hashtag sorry. Almost there. Looking fucking awesome. Právě to, že se pomalu blížíme k cíli, dámy a páni. Naši romantické... Toče, ty jsi nechutnej. Nehrab na mě. Jako nepředpokládal jsem, že jsem bude tak lehký se dostat. Nicméně, tady asi ještě nebudou takový ty lootovací prostory, co? Nějakou munici nebo tak, to jsme ještě moc na začátku hry, na začátku hry, dámy a páni. Welcome in the police station. Tady tohle známe z dema, že? Tady tohle tu pasa, oh yes. That's it. Máme tady. Tady máme vlastně ty bonusy. Máme ty klasické zbraně, co jsme dostali k tomu. To je Deluxe Edition, na to precáme. To nebudeme používat, protože jsme sračky. To si dáme ještě až nějaký další průchod. Teď to můžeme savenout. Dobré. A tady máme asi nějaký terminálos. Come on, Chris. Where are you? Oh shit. They're inside too. David, Marvin, you there? I found a way out. It's in here. Send reinforcements. East hallway. I should help this guy. Dobře, takže máme ready mapu. Předpokládám na M-ku. The map screen is useful more than just location, jo. Okay, že mám observation room, break room. A ten borec byl někde tady. No. Dámy a páni, teďka začíná ta pasáž, která mě moc v Residentu nikdy nešla. Takzvaná pasáž, ty vole. Musím asi něčím oddělat. Takzvaná pasáž vyšetřovací. To je podobně jak v sedmičce, že jste tady 2 hodiny vyšetřovali nějaký srandy. Handgun? Co to je? Tak půjdu asi nějaký pečeti, který mě pak otevřou nějakou hidden passage. Nějakou tajnou cestu předpokládám. Tady ještě vidím nějakou, ale to je nějaký granát. Ne, to je first aid spray. Spray. Co bylo tam? Keep out. Tam přesně půjdem. Že tam keep out? Tak to je přesně místo, kam my se vydáme, dámy a páni. Poslední dávka. A už to začíná. Už to začíná stresovat, dámy a páni. Já mám chybí něco na pojistky.
Podle mojí master predikce. To asi nejde otevřít. Nějaký psaníčka, něco s vyšetřováním. Zatím jsme na fucking police station. Dobrý jo. Dobrý no, v pohodě. Focus, Claire. Focus. Jo, na mě tady něco, vyskočí, já se z toho poseru, čere. Jo, zase to nějak blbne, tyjo. Počkejte vteřinku, já to zkusím ještě nějak poladit. Uvidíme teď, jestli to pomohlo trošku. Nám vyplně nějaký pičoviny. OK. You wanna prank me, bro? Hele, ty máš náboje, nice. To si s dovolením vezmu, rovnou si tam nabiju. Hele, světlo. Budíš světlo, tady se natáčí tyjo, nějaká televizní show. Československo má talent. Tady je ten debil, který... Tady je Jaroslávik. A právě jako ho někdo tady jako to ono, když on je tam to. A to už je jiný příběh. OK, tady to. Teď to můžem šoupnout. Já to je zajímavý. Tady mám najednou malý FPSka. Tak jako halo. To jsou zase prostě nějaký ty vole místa, kde jsou prostě malí. Už to vypnem úplně. To zapnu, vypadá cool. To vypnu ty odrazy. Sválně si to pomůže, jo? Možná jo? Sorry, že za tady ty... Jo, tady to musíme něčím přesvaknout. Ježiš, co je, co na mě řveš? To nejde otevřít. Musím asi tady někde přes nějakou... Tady asi. Oba, šup, pane. It's okay, I got you. Ty krávo. No, pěkně no. Officer's notebook. Goddess statue. Jo, tady jsou nějaký tři medailony. A tady cesta... To nám otevře nějakou... Jo, ty tři medailony nám otevřou nějakou cestu u sochy svobody. Nebo u nějaké božské sochy tady. A přesto se prý dostaneme ven skrze parkoviště. OK, boy. Tady máme. Tady máme asi nějaký místa, kde to najdem, předpokládám. Tady máme nějakýho lva, nějakýho jednorožce. No, každopádně jako my budeme postupovat nějak pomalu, já to nebudu nějak jako... ...spěchat. Pičo, co je? Buzerante jeden hnusnej.
Otázka zní jasně, ty vole. Zvedneš se ty kurva, nebo ne? Přímě doufám, že ne. To je to furt zamčený. Takže se zdá. Nazdar. Damn it. Jdem pryč? Počkej, co to je? What the fuck? Mám něco použít? Prostě kurva nemůžu normálně projít oknem. Do pi... To nemá, to vůbec nemá co mě střílet tady ty buzeranty. Rovnou můžeme použít, počkej. Můžu to počkej. Můžu to zkombinovat. Já nemůžu. To použijeme. Nežužela můžu, ty vole. Hej, ale! Mě bude chvilku trvat, než se na tady tu debilitu zvyknu zase. Mrdáč. Už tady najednou 150... To jdi do prdele, jo? Teď jsem jako solidně vymrdal. Teď jsem jako solidně vymrdal náboje. Obviously someone taught you well. Yeah, I know how to take care of myself. Come on. So nobody knows what caused this? There's a lot of theories. But all I know for sure is that this place is crawling with zombies. Yeah, you're telling me. Hey, keep that on. Just in case. I'm not gonna be around long. Once I find Chris, we're out of here. You really Chris's sister? Yeah. Why? Did you find something? He's on vacation. Europe, I think. Left weeks ago. Vacation? That's great news. Well, I've got more for you. Looks like there might be a way out through this secret passageway. Good. Hey. Hey, we should probably get you to a hospital. Oh, forget about me. I can take care of myself. No. Don't be ridiculous. You're gonna need some help. Listen, Claire. Save yourself. So you can see your brother again. Now. You'll probably need this. No, I'm not taking that. You're gonna... And be careful. If you see one of those things, no matter who they were, you can't hesitate. Take them out if you can. Or you run.
Jo? To je to, co potřebujeme, dámy a páni. Tím si myslím, že je prostě equip inventory screen use this dial was wears down and use will break when it goes. Space ready a tím se to slešne. Yes. Up. Takže prostě yes. Ok, dáme si tohle. Teď musíme být víc opatrní, čili, protože my to hrajeme fakt jak čuráci. Úplně prostě, že bez mozku. A já se na to chvilku zvyknu, nebojte se, čere, bude to Gucci, to vám slibuju. Ok, dáme si save. Protože prostě... nikdy není pozdě. To teoreticky můžeme knifenout tady, si myslím. A můžeme systematicky zandat tady tuhletu stranu. Je to police station. Je, hodně nábojů jsem dostal, jo. Hodně munice. Ok, tady je green herb. A to už se dá samozřejmě kombinovat, že už najdeme ještě pak zelený, žlutý a červený. Můžeme něco strašně vykombinovat, si myslím. Ok, tady už je přítmí, to znamená, že tady už budou teoreticky problémy. No ne teoreticky, ale kurva fucking určitě. Krávo. Jako hodně jaminky tady, no. Půj, se zvednou ty zmrde. Já vím, že jsi hodný pan policajt, ale... jakmile tě tady ta potvora kousne. Potřebuji nějaký. Já počkej, ten už se ještě opotřebovává. Aha. Ovšem to je teda novinka, že se opotřebovává nůž. Tady asi nic zase. Tady ty uličky. To je more. Ne, nic si dělat nebudeme. Ano. A oni budou dělat něco nám, mě úplně děsí, jak neslyším, odkud jdou ty kroky, ty vole. Record of events. Nahrávka tady události. 25. septembra. We are turning the station into a temporary shelter due to massive sudden outbreak. No jasný, že dělal si tady k... Schovával se tady na policijní stanici. All police personnel have been instructed to make the safety of the citizen their top priority. Bla bla bla. Takže už se dělá prostě pro ty lidi co nejvíc. Jejich bezpečnost je hlavní priorita. Jeden imigrant na nás zautočil uprostřed noci. Výsledkem byla smrt jednoho úředníka a poškození tří dalších. Jo, že to byl nějaký záchvat ve stresu, v intenzivním stresu. Number of casualties, hodně obětí, pár přeživších bylo schopno si nějak zachránit v tom shelteru. Jo, že jak jsou klíční, tak bude těžký najít nějaký unikový místo z tohohle policejní stanice. My jsme si jistili, že si dokážeme opravit vybavení. Bývá nám vypnout to. Jakoby odpojit se od okolního světa. West side of the station, around 12 people died. There is a David Ford. Yes. Tady jsou prostě ve sračkách. To bylo poslední jakoby nějaký místo, kde se mohli schovat. Tady máme upgradenutou mapu. Cool.
Cool, cool, cool. Máme zkratku. A nevím, jestli mi to k něčemu bude. Můžeme kraučovat. To je něco jako walk. Stačí prostě jít. Já si jako myslím, že se vyplatí ty moby vůbec nezabíjet. Protože je to wasting of time. West office. Tady máme gunpowder, z toho by se možná mohlo dát dělat nějak náboje. Jo, tady se to píše. Handgun ammo. Gunpowder plus high grenade, gunpowder white. Ta machine ammo, takže nás zajímá. No, prostě potřebujeme nějaký stračky, aby jsme si dali náboje. Just fucking lay down. Kurvenče. Just fucking lay down. To je more. Ježiš, návštěvníci. Don't you fucking dare, ty zmrde. Nemáme klíč. Mě opravdu těší. Rookie's first assignment. They're putting you on a very special case for your first assignment. Your mission is to unlock your desk. The key, your first names. Počkej, co to je? There are two blocks. The first task to remember you follow officers' names. Figure that. Watch out. By the way, it may take a little work to get, but to give your strength. Right on. OK, takže tady by měla být nějaký jména. Nevím, já jsem zase strašně nedával pozor. Počkej. To in tales of our first names. Teď nevím, který... Který jména? Třeba to někde najdem. Je zase nějaká kombinace k trezoru. Dementní, ale. I'm fucking out, ty vole, to je debilita. To je debilita, ty vole. Nějaká kombinace, to taky vůbec nevím, co tam mám dát.
Operation Report. Že Elliot Edward. Kámo, on to... Já vlastně tady mám zandat. Ten zmrt to prostě přežil. To co jako? Kámo, nesmrtelný, ne? Hajzle jeden. Ten jeden byl Elliot, a ten druhý byl... Lientran Brangach. Iniciály našich prvních jmen. Není se? Žele? L-E D L-E-D To mě tak nebaví tady ty otázky, sakra. David, Elliot. A teď tam pičus. Proč to nejde? A nebo počkej. Nebo to mají být tady tyhle ty. Že N, E. No E, D. Tak jo. A tady to bude. R, M,
Je chybí jedna, že? Omogokoli, ahojky, prcino. Easy, takhle se to hraje totiž. Tak. Jsme to dostali, kurva. Kde je? Beat loader? To můžeme použít, ne? Rovnou. Yes. Už jsem tady zás, baby. Oho. Prvá senka. Senka furt nemůžu. Jo, to je ta hra. That's the fucking game. Teďka už to je jenom ten trezor. Který mu kurva najdu indicie, kde je? Je to dobrý, no, ale zatím to ještě úplně necítím. Sice krásný, že jsem, vole, našel. Našel tady to hovno. A my potřebujeme ještě tu kombinaci k tomu sejfu. Já už můžu jít do prdele. To je zas tohle. Storage locker terminal memo. It appears the keypad locker terminal is missing a few keys. I suggest the person responsible for the mess right now is Spiro Keys. Find the Spiro Keys and fix it right now. Tady se skrýval různý matroše. Jak tak koukám. Dokonce i Broka. Čo ti jebe? Čo ti jebe? Broku jako chci, chlapci. Je mrtvej. Ty vole, je nesmrtelný, chlapci. Je normálně nesmrtelný. Už? Nice. Tohle mě docela mrdá, jako. Prostě vystřím tady něho pičo 100 nábojů a borec neskape. Je, to mrdávka. Tady jako vůbec není co mám zandat. Nebo jsem debil? Vždycky nějaký jenom dvojčíslí. Nebo trojčíslí. Tady jenom dvojky, jo. Nám chybí ty dvě klávesy, proto nám to nejde. OK. V roku bych jsem chtěl, jakože. V roku bych jsem jako hodně chtěl. Co to otravujete? A tohle můžem. Mám kurva tohle.
A s těma se může něco dát u okna. OK, cool. Máme herbika. Máme nějaký medicinal benefits of herbs. Že se můžou kombinovat, to známe už ze čtvrky. Tam tady pan Srsták velice rád pověděl. Dělá tady na nás velkýho machra. To je asi nějaký safe room nebo tak něco. To jsou nějaký důkazy. Ty co? Tohle teďka můžeme teda nakombinovat. No už jdu na to. Kombine. Oh yeah. Teďka jsme strašně vole vykombinovaní, víš co? To můžu dělat tady. Můžu tady jako dělat. S důkazama. Nevím. Tady asi nic, chlapci. OK, to by bylo. Takže pát třeba navrch tady. Já jsem to chtěl zadělat, to vůko. Zatím tady tomu nerozumím, ty vole. Prostě ho pořešíš, vole, jak emařa. Prostě neskape. Hele, náboje. Nice. Další pičus. Shit. Já jsem to mysnul. A tohle jako nezabije, tady ta rána do hlavy, jen tak mezi náma. On si jenom lehne, ale pak se za chvilku zvedne. Jenom chybí zase nějaká klika. Opět vole zase nějaký pičo, tady je rebus. Je úžasný. Ale nějaký vohnivý pičoviny. Tady píše. Portable safe instructions. Press a button to light up its corresponding light and open the safe. Pressing us blah blah blah. To asi použijem. Whatever. You can examine a few from different angles by selecting using. Okay. Sexy. Už zaujde. Tady máme další kvítko, kam to mám dávat ten bordel všechen? A nevím, co s tím mám jako dělat teda. To můžem zahodit asi. Pokládám. Hop. Je, tady se psalo asi něco strašně důležitýho, protože já jsem si to nepřečetl. Kruči jebe, co to je? Co to je? Nějaký portable safe, tam bude nějaký item v tom.
Vůbec nevím, jak to funguje. Hezky. What the fuck? Nepovídej, opravdu. Dobrý, a co teď? Nějaká kombinace? Tak nic. To máme. To nic. Vždycky musíme začít tady. Tak nic. Tak tyhle ty tři. Tak nic. Ty vole, to... To budem dělat dvě hodiny, chlapče, než na to přijdu. No ta kombinace je tady ta kombinace, ale... Nevím, v jakém pořadí to mám udělat. No dobrý, a co teď? Hezky, máme jeden. Jízděc. Tak. Ne. Tak. Tak. Jízda. Easy. We are in, boys. Co tam bude? Wow. A smart part of some sort. Wow. K čemu to je? No počkejte, to tlačítko. Nice. Máme jedno tlačítko. Tady asi nic. Tak let's go, get up to the higher floor. Vám se, co tady máme na vrchním patříčku. Výborně, se vždycky hodí. Tady je zase tyhletu. Nějaký honič tady. Je zase vole nějaká kombinace, která vůbec nevím, co by mělo být. Kde je klíč? Noise. Já myslím, čeho si ho dáme zas. To je na hovno, že nemá místo vůbec. Je docela nemilý. Ten klíč tam můžem fouknout. To byl nějaký bubák. Ještě by se nám upřímně hodil tento další tlačítko. Aby jsme to tam mohli otevřít. To any survivors, přeživším, consider the gift for anyone still unfortunate enough to be alive. People are peeled for these creepy fucks that look like they were skinny alive. Lickers. We call them, they are blind. Ah, jsou dámy a páni likři. To je ono. To jsou likři. Takže... To si taky ještě pamatuju z Residenta, likři nevidí, oni akorát slyší, oni jsou jak netopíři. Mají echolokaci, vole. Výborně. Je to tady ten šašek? Hezky, no. Don't you fucking dare, ty zmrde. Ale čede, vypadá to dostatečně mrtvý. Jsme tady.
půjdeme sem. Oooo! To nám hodně pomohlo. Sam guys scribbling. Damn these corporate assholes, they cut me off after all I've done for them, but that's how it is. One of my own. As the world goes to shit, I boarded all these flippy fix up to steel. Set some C4, all I got to tonight. Okay. Ten bore to tady vystíli, prostě hodil C4 vole a odpálil to. Už si můžeme vzít, ne? Počkej, my to jako nemůžeme dát do našeho inventoráře. Asi jako nemůžu vzít C4, kurva. To je nemilé docela. Bych se strašně rád vzal. Jak se to máš na tom životě? Životu máme taky tři prdele. No, takhle se to dělá. Jo, počkej, to si... Aha. Aha. To si nemůžeme vzít už T4. Ona se tam asi nevezu do inventáře, nebo já nevím. Škoda. Nevermind, jdeme dál. Teď jsme. Jezu, jsme tady. Mám nějaké knihovně tady. Jsou sexy. Moje máma nevaří, ale máma je v práci, vole. It's Marvin. How fast can you get back here? Why, what's up? I've got something to show you. It's important. All right, I'm on my way. OK, Marvin má nějaký sexuální problém, jak ty máme, ty vole. Co vás tady je, chlapi? Potřebujeme tam dolů vůbec jít? By the way. Něco mi říká, že on nás tu senka hodí samo. Red book? A něčemu je red book? Nůž? Výborně. Ten se vždycky hodí. Je tohle. Já to musíme, s tím musíme něčím pohnout. Pěkně. Piča. To je zkrátka. Bez tady toho můžeme vylézt, předpokládám. Já myslím, že jsem tam něco nenechal, ty vole. Počkej, ještě furt nemůžeme. Ale to musíme asi ještě něco, něco, co do toho strčíme. My jsme to asi pozvedli. Nebo nevím, co to tam má za smysl. Jednou už tam můžeme vrátit. Dáme si tamhle equip a ten druhý si necháme do rezervy. A co je červená knížka? A piece of plastic shaped like a book. It looked like a bean held at some point. No. Dobře. That sounds very good. Co je to? Zkusíme klíč. Tady jsme u Strady Marvina. Mě činí velice šťastným. Pičo, ale kámo. Jdi do kurev. Tady jsme u Marvina, ale... Tady je medailon, boys. No, to máme napsaný tady. Hele, hele. Počkej, počkej, kde to bylo? Tady. Že lev, kvítko, pták. Já počkej, my jsme u jednorožce, sorry. Jste u jednorožce. Ryba, štír a něco takového dle.
Jebo, co bylo to poslední do píči? Toto? Nice. Unicorn Medallion. Já si ho musím vzít ještě. To mě sere s tím inventářem, ale... Tady. Nějaký police station upper floors map, ok. To plány vrchního patra. Bych si strašně rád vzal... To by bylo, chlapci. Jseš fresh? To mě těší. To mě činí velice šťastným. There you are. Come here. What is it? Take a look. Oh my god, he made it. You know him? Yeah, it's Leon. Kennedy, I think. The rookie. Thought he looked familiar. You can make it to that courtyard, the second floor, east side. Okay. Thanks, Marvin. I'm on it. No, jako Marvin vypadá hodně ve freshu, ten je hodně v topu. Každopádně zajímavé došel buziček. Tady máme unicorna, čere. Tady máme unicorna. So Elliot was right. To je jedna ze tří. A on říkal, že máme k nějakému Istkurtu nebo co. Okay, what the fuck? Tady je hnedka lev? Haló? Nebylo tak těžký najít toho lva. Lev, kvítko, pták. To jako nebylo tak těžký najít tady tu sošku. To bylo hodně easy, boys. Tam rovnou můžeme pápnout. Vím. OK. No, chybí jenom ten jeden poslední lulda. Teďka ještě využiju tady služeb saveu. Protože jsem jako docela v repeaku. Teď rovnou můžu uložit ten bordel. Ten si radši nechám ten klíček. Který mu tady říká Strada Fancy. Teďka teda jdeme pustit toho Leona sem k nám. A on říkal East, že? East or West. Takže sever, to znamená tady. Na dobré cestě, chlapci. Vím. Já si se padat na tady ten tiskopis. Guide, co to je? Pumpled. Welcome to Raccoon City. Did you know? While are you the home of pharmaceutical giant Umbrella Corporation, Raccoon City is vibrant and dynamic city with a long rich history of its own. In this guide, A tady ten dramatický přednes prostě ještě nemám dostatečně vylízaný jazyk. Udělám maturitu, udělal jsem práci, vole. Musím si udělat některé otázky do ekonomiky a tak. Že snad to bude easy. Ok, tady že se budou problémy. To je Karel IV. Čere, for sure. The article, the red stone. Článek o nějakým červeným, vole, kamenu. Tady je weapon locked keycard. To se nám hodí. To se nám kurva hodí. Hej, to je fakt Karel IV, ne? Blasty knife. S tím můžeme něco... Jo, počkej, hele. To je jeho ruka, statue arm.
Počkaj, ale dejú tam? O? A co ako? Tak sem mu tady strašne dal tú ruku a ako nic to neudelalo asi. Nebo neviem. Je potřeba nějakou kličku. Je potřeba pana Klička. Tady je ten Karel IV. Tady je čekárna. Tady jsme vlastně byli. Tf. Get to the chopa, nebo co to tady bylo? Je na tady, to najebal vrtulník? Ochu, co se v té hře ještě nestane. Prostě najednou vole z ničeho nic vrtulník to tady najebal. Dobrý no. V pohodě to tam je. Hey! Claire? Leon! I'll be right there! Leon, we really gotta stop meeting like this. Are you all right? Police chopper, it just came out of nowhere. Yeah, I'm fine. I take it you don't have the key. No, I don't. It's good to see your face, though. How are you holding up? I'm hanging in there. Hell of a night, huh? Yeah. You find your brother? I did, actually. He's... Just when you think it can't get any worse. Leon, you should get going. Don't worry about me. Just get yourself to safety. No, Leon, seriously, they're getting through the fence. Please, just go. We're gonna make it. Both of us. Ty vole, ona je z něho úplně vystříkaná, ta Claire. To ti jebe. To je hodně bad, kámo. A tady máme štípačky, ty se nám budou hodit. Marvin na to mrdá, Marvin se s náma nebaví. Tady to i hned... Čo dělej, rychle to předsvakni. Až se snad ti zombové dostanou. Protože Marvin asi skápal na to, že má díru jak kráva ve břichu, nás momentálně moc netíží. Píče, už se semka dostávil, kukoti. A tady jsme už vlastně byli, tady. To byl náš... To byl náš první zářez, chlapci. You asshole. Jsi mrtvej? Nice. Teď zdovolně vezmu zpátky svůj nůž. A prosím tě, už se nezvedej, borče. To můžeme zase předsvaknout. Počkej. Ale pičus! Fakt idiot je ten borec. Teďka přemýšlím, kam se vydáme, totiž víš, vytečete. Semka jsem asi nechtěl úplně. Oh no! Do piče už! Já jenom hledám cestu, já vás tady kurva nepotřebuji ani zabít, vy idioti. Come on. Já mám špatný FPS tady v té části. Jak je tady tolik těch světel. Kde jsou ty hajzle? Tady je tady ta pičovina. Tady je Samara.
Má dobrý hlas. Jsi mrtvá? Nejseš. Hej, Borče, můžeš prosím tě uhnout? Je to furt nemáme. To je úžasný. Když mu dáš ten clean headshot, on skape. Fakt. Aha. To jsem rád. To jsem rád, že teďka vím, čere. Je to světlo. Vezmu nůž zpátky. Já vás asi zabil, borci. Chlapci, nebojte se, za chvilku na to přijdu, jak to tady pořádně zahrát tu hru. Nebojte se. K čemu mě bude flash? K čemu mě bude flash? Nepotřebuji probovat flash. A jste, máme nějaký herbík zase. Parádička, co máš ty, Borče? Dva náboje. Tady je klika. To taky může hodit. Tady očividně se stará, no. Ne, to jsme si jako otevřeli tady. My jsme ještě nebyli, čere. My máme ty pojistky. Mám tady strašný bordel, ale já nevím, co mám dělat. Mě sere, strašně. Ty se někam strkají ty světla, už někde to bylo. Tady ne, někde. Ne, tady ne. Tady už taky nic. Vydržte, chlapci, nechte chvilku genia přemýšlet. Tady. Výborně. Nice, to jsme tady, boys. To celkem šlo. Můžeme dát save. Teď máme kliku, máme keycard.
Takže co my teďka potřebujeme? My potřebujeme teďka se dostat do té místnosti, kde byly ty karty. To už je skurva někde bylo, že? A tady je weapon locker. Znamená kurva kurma. Já by to mělo jít projít. Počkej. Já by to mělo jít projít, chlapci. Už jsem pochopil. Teď se budu dívat na každou debilní odbočku. My máme jedno tlačítko. Já jsem piča. Já jsem takovej čurák! A stejně vlastně trojku potřebuji, takže v pohodě. A dobrý, trojku taky potřebuji, že to je zlatý. Co je tady? To tady je ten weapon locker. Přibijem. Tady máme brokádu. Výborný. Nějaký náboj do toho. Dobrý, to by bylo. Teďka potřebujeme dark room sink. Godness statue. Tady je safe. A teďka můžeme zajít semka. To znamená... Znamená semhle. Kde to je? Valve je tady. Dobrý, tak ještě aspoň nahoru jsem se dostal na dobrý místo. Nešťastná, ale jsem se dostal sem, kam jsem chtěl. To... Já zkusím tu brochu, čere. Nebo možná neskusím, nebo vypadá, že už je docela mrtvej. Tady je gunpowder. Tady je hovno, je dobrý. Dobrý náboj do broxny. A tady je likr, čere. Čo, čo. Not like this. Nazdar. Ty vole, jsem dostal strašnou bombu. Jsem se lekl úplně. Pokud teď jsem se normálně zestral. Teď jsem se úplně lekl, jak to za na mě skočilo. Svíňa jedna. Ok, co to je? To je nějaký DVDčko, asi můžu dát nebo něco. Ale to cože? Potřebujeme tam hodit nějaký USBčko, až jsme to tady otevřeli. Ale léčeníčko. No, ale my ho vlastně nepoužijeme, chlapci. Co je toto? Dobrý, to můžeme rovnou použít.
Ale ČD Stories, to je ten můj herní styl, ale ono to asi nějak jako ani rychleji hrát nejde, nebo nevím. Ten to asi koupil. Ten likro. Očividně ne. Oh no. Chlapci, ale nemáme furt. Nemáme, furt nám chybí. Ring handle slot? Tady je Emperor statue. Co já kurva řeším?